Dobré ráno, my vás tady všechny vítáme na přednášce o tradici. Já jsem Káťa a musím se k něčemu přiznat hnedka na začátku, jsem sova, a takže v podstatě teď ještě spím. Tak proto, než se trošičku dospím, tak předám slovo Lence. Takže dobré ráno. My jsme si toto téma trošku rozšířili. Doufám, že máte to vánoční šílenství tradiční už za sebou. My začneme šílet vlastně až po této přednášce, protože jsme na to neměli úplně čas. Každopádně jsme si toto téma tradice rozšířili o řemesla, protože se tradici i řemeslům obě věnujeme. A nějaký ten rok, vlastně asi tak 2,5, to předáváme široké veřejnosti. Můžeš pokračovat. Jo, a dneska se nacházíme na takovým příhodným místě, na umělecko-průmyslové škole, která byla založena v roce už 1884 jako nejstarší umělecká škola v Čechách. Pochází tady odsud spoustu slavných jmen a proto jsme se rozhodli se nechat inspirovat myšlenkami designérů, se kterými spolupracujeme. A zeptali jsme se je na téma, co si myslí o tradici, co pro ně tradice znamená. První je Ronny Plesl, což je tady vedoucí ateliéru Skla a současně art direktor sklárny Rikl, který říká o tradici toto. Miluji značky s tradicí a rád pro ně pracuji, ale nesmí to být láska romantická, dojímavá a slepá, ale spíše láska burcující, divoká a šmírně hysterická. Pak jsme se zeptali šperkařky Elišky Lhocké, se kterou taky velice rádi spolupracujeme, to je naše kolegyně také z Plzně a vlastně potom studovala stejně jako my na Slovensku, v zahraničí de facto, už teďkon. Tak, byla tam trošku jazyková bariéra. Ale nakonec jsme si zvykli, půl roku a dobrý. Tak, a ta říká, že tradice je být spolu o Vánocích. A naposledy ještě jsme se zeptali Jakuba Berdycha, který ho určitě všichni znáte, a ten je před Vánocema docela hodně vytížený, takže v krátkém telefonickém rozhovoru jenom říkal, no tradice, ta už tu žádná není. Není to úplně poslední designér, byl to poslední designér z Káti strany. Já jsem se vlastně zeptala Dana Pošty ze Zory. Ten vlastně mi odpověděl, že tradici vnímá jako zdroj inspirace, který je třeba důkladně znát, aby se dal dále posouvat a vyvíjet. Jelikož je šperkař a tohle je takové tradiční řemeslo, které vlastně asi 200 let používá stejné postupy, tak vzory se snaží nějak rozvinout tohleto řemeslo, obohatit ho a vždycky z toho vznikne něco úžasného. Teďka tady máme trošku chvilku poezie. Jaroslav Šára říká o tradici, že je to vyšlapaná stezka nejmenšího odporu, ovocný strom vzrostlý z dřiny, jehož ovoce můžeme bohatě trhat tak, jak dobře ji zaléváme. Při této vlastně interpretaci mi řekl, že ho bolelo mezi ušima, takže to bylo asi velice náročné. Teďka, aby jsme vás trošku probrali, jsme se chtěli zeptat, co si myslíte, že je tradiční český výrobek? Můžete klidně to na nás házet. No, ano. Ještě někdo něco? Foukaný ozdoby tady zazněly. Pivo. Pivo, výborně. Podošky snad dále. Jo, trošku se nám tady rozrůstá tenhle nešvar. No, za nás je to určitě sklo, protože vlastně český křišťál opravdu nás proslavil po celém světě. Předehnali jsme jednu dobu i benátské sklo, s tím, že vlastně jsme vymysleli novou technologii. Křišťál je vlastně závislý na tom lesku, má vysoký bod lomu světla,
a díky tomu se s ním dá pracovat jako s drahým kamenem, což třeba právě v těch Benátkách s ním pracovali spíše plasticky a nemělo to takovou záři a takovou průhlednost. Takže díky tomu jsme vlastně opravdu se dostali na první příčky v této produkci. No a tady máme příklad, kdy vidíte použití klasického tradičního výbrusu. Máme to tady vedle sebe, to je firma Rickel, o který už jsem mluvila, kde art direktor je Ronnie Plesl. My to tady máme z důvodu toho, že aby přežila ta značka tradiční, tak je pro ní strašně důležitý, aby byla schopná inovovat, aby byla schopná najmout si kvalitní designéry a současně, aby ta značka měla i dobrou marketingovou komunikaci. Tady vidíme brilantní jakoby přesun z klasického výbrusu, zjednodušení a vlastně úplná transformace toho tradičního řemesla, přičemž využíváte ty stejné skláře pořád, trochu je to naučíte, chvilku to trvá, ale ta práce se vyplatí, protože pak získáte takovýhle moderně použitý vlastně sklo, se kterým na trhu obstojíte mnohem lépe, než tady s tím, kdo z vás to nemá doma, nebo babička má, ale asi nikdo úplně to nemá zas tak moc rád, nebo už by si to v současné době nekoupil, pokud by nebyl ruský turista třeba. Ale tamhle to nahoře, to jsou takový úplně unikátní kousky. Já tady nechci dělat úplně reklamu Rycklu, jenom je to prostě výborný příklad. A bohužel ne všechny ty tradiční firmy byly takhle pokrokový, takže některý z nich museli skončit. Lenka vám o nějakých poví. Ano. Já se teďka trošku lekám, protože momentálně tady máme slepou mapu, která byla celkem detailně popsaná, původně. Já zkusím lovit z paměti, takže na jihu je třeba firma Kohinor. Pak na Moravě máme určitě Baťu. A další úspěšné firmy, co se týče severu, tak tam máme úspěšné firmy, hlavně sklářské, třeba z Krystalek, z Preciózu. A samozřejmě v západních Čechách tam máme různé porcelánové firmy, nebo Matonku, Becherovku, v Plzni třeba Plzeňský Prazdroj. Doufám, že si to dokážete představit. Každopádně spousta těchto firm, hlavně třeba textilní firmy, OP Prostějov, taky Morava, zanikly. A může za to často to, že se ta tradice přetrhala. Nějakým způsobem je to spjaté i s komunismem, který vlastně tyto firmy znárodnil a lidi k tomu neměli takový vztah. Takže bohužel se tohle stalo, ale dnes máme tendenci tu, že spousta firm, třeba Petrov, který je nedaleko Hradce Králové. Ne, přímo v Hradci. Ne, Lenka měla na gymplu jedničku ze zeměpisu. Jo. Takže tahle vlastně firma rodina v tom pokračuje a zakládá se spoustu nových firm, takže tahle tendence je pozitivní. Dále předávám slovo. Ano, tak my tady máme otázku na tři dobrovolníky, jestli Lenko, prosím tě, můžeš tamhle do druhé řady, tam jsou takový šikovný tři slečny sedí, tak jestli tam můžeš posunout mikrofon a my se jich zeptáme na takovou strašně jednoduchou otázku. Tak, je to úplně dobrovolný, jestli nechcete, tak to posuňte takhle dál. Takže čím jste chtěli být jako malí? Já jsem neměla nic vysněného. Dobře, tak posuňte dál. Já jsem chtěla být učitelka. A splnilo se? Ne. Naštěstí. Já jsem měla období, kdy jsem chtěla být meteoroložka. Meteoroložka. OK. Dobře. Já jsem chtěla být veterinář a taky nejsem. Tak jo, tak děkujem. Ještě chceš? Tak já jsem chtěl být popelář, ale bohužel tak nevyšlo. Tak dobře, takže to jsme měli více jak tři dobrovolníky, slyšeli jsme různý názory. A abychom teda zapojili i zbytek, abychom vás trošku rozhejbali, tak ještě si dáme takový hlasování. Jestli mě můžou zvednout lidi, ty, kteří teďkon pracují za počítačem v kanclu. Tohle to bych chtěla zdokumentovat, prosím.
Tak a teďkon, kdo se živíte rukama? Je, jo. Tak my jsme tuhle otázku dávali záměrně, protože často teda to mají lidi ne tak úplně jako vy tři na začátku, ale takže chtěli být právě ten popelář, astronaut, nebo prostě nějaký jakoby opravdu takový povolání jako řemeslný. Nebo třeba opravovat auta. Opravovat auta, přesně, ale postupně je třeba i ty rodiče nasměrovali, hele, měl bys jít na tu vejšku, je to dobrý. A teď ta tendence toho, aby každý studoval vejšku, je docela vysoká. Máme tady i hodně vysokých škol, různý kvality, takže každý druhý je dneska bakalář a inženýr. Nicméně nám chybějí prostě ty kvalitní řemeslníci. A je to opravdu trošku apel teď na vás a na vaše děti. Máme tu dneska dvě, tak... Tak nebojte se dát svý děti na řemeslo, protože se budou mít dobře. Ano, přesně tak, ta tendence a vlastně i ten názor na řemesla, na učňáky je vesměs špatný, záporný. Často si myslíme, že tam chodí lidi, kteří nic neumí, ale opak je pravdou a díky tomu vlastně je jich málo a mají hodně peněz. No. Je to ještě taky o tom, že některé ty tradiční řemesla úplně vymřou, protože prostě není už ten pokračovatel, kterýmu by to ty starý mistrové předali. A setkali jsme se s tím třeba v porcelánkách, kde už prostě malířky nejsou schopný to předat. A je to takový hrozně smutný. Teďka vlastně tady máte naši fotku. Chtěli jsme jít trošku s pravdou ven, protože my vlastně momentálně se taky neživíme rukama. Děláme v marketingu. I když jsme vlastně vystudovali uměleckou školu. Já jsem vlastně studovala s Káťou v Plzni, dále jsme pak zkoušeli s mými spolužečkami založit skupinu na Lejto, která prezentovala vlastní tvorbu ateliérovou, ale často jsme se setkávali s názory, že lidi nevědí vlastně, proč je tento výrobek tak drahý, jak se vyrábí, kolik je zatím práce. A mě vždycky hrozně bavilo navštěvovat provozy, objevovat vlastně takovou tu zaprášenou krásu toho industriálu. A díky tomu jsem si řekla s Káťou, že založíme projekt do výroby, aby jsme tuhletu vlastně tradici, tohleto kouzlo, ty srdeční lidi vlastně nějakým způsobem předali. Žlenko, rozplakáš mě za chviličku. Předali vlastně tuhletu vizi a tohleto skryté, co málo kdo ví, dál vlastně širší veřejnosti. Momentálně, ale jelikož vlastně je vždycky nutné opravdu využívat ten marketing a další věci, tak jsem zabředla do marketingu. Teďka vám řekne něco o tom Káťa, vlastně jaká byla její cesta? Jo, tak moje cesta byla podobná jako Lenky, já jsem po gymplu šla na porcelán a pak jsme šli spolu na tu zahraniční stáž, jak už jsem vám o ní povídala. A tam jsem zjistila, že vlastně nás pořád nikdo neučí, jak ty výrobky prodávat, jo? Děláme je, vymýšlíme je, ale co potom, co po té vejšce, protože jsme všude ze všech stran slyšeli, že prostě firmy vlastně designéry neberou, že si to často designujou v některých, a teďko nebudu radši jmenovat, výrobních podnicích vyloženě v kanceláři, ale jako ty paní účetní, takže potom taky ty vzory a dekory tak vypadají. Často i nějaké plakáty takhle vypadají? No. Takže my jsme se rozhodli, nebo teďkon jsi mě úplně vykolejila, Lenko. Omlouvám se. Každopádně pak jsem se rozhodla, že abych se trošku tady o tom víc dozvěděla, takže půjdu na ekonomku. Šla jsem na VŠE, na Arts Mark Management, tady je moje kolegyně Sandra. Tak a vlastně teďkon pracuji v největší české bance a to proto, abych se naučila ten marketing fakt dělat a aby bylo víc firem jako Rickle v budoucnu, který nás budou moc reprezentovat v celém světě, protože právě přes ty skvělé výrobky se můžeme tam dostat, i když jsme tak malí. My tady máme jednu firmu, která mluví za vše. Káťa vám o ní něco řekne. Je to firma Devoto, to jsou kluci, kteří původně vystudovali vysokou školu, nějakou humanitní, a pak se rozhodli, že vlastně by chtěli dělat něco rukama, že by to pro ně dávalo smysl, tak šli na učňák zpátky a nakonec si založili firmu na nábytek dětský a jsou hrozně úspěšní, fungují v Lipčici a o tom vám zase řekne Lenka. Jo, jo.
Tady je vlastně obrázek z našeho jednoho výletu. My hrozně rádi tlumočíme tyhle ty příběhy dál a myslím si, že je hrozně důležité to zažít na vlastní kůži, nejenom takhle na nějaké přednášce. Takže určitě můžete s námi na nějaký výlet. Tohle to je vlastně velice krásné místo, kde působí hnedka několik firem, jak nábytkářských, třeba Lugy, Devoto, ale je tam vlastně i takový prostor galerie, která se jmenuje Uhelný mlýn a opravdu ten industriál je tam cítit ze všech stran. Kromě výletů děláme i kreativní workshopy a to proto, že si lidi nejenom to chtěli vidět, ty věci, jak vypadají, jak se vyrábějí, ale postupem času si naši klienti chtěli i zkusit je sami dělat. V současné době asi víte, každý je před Vánocema strašně v klídku, takže nějaký takový vypnutí prostě a kreativní vyžití každému udělá dobře. Jinak ještě jsem to k tomu chtěla jenom říct, že to byl zrovna kreativní workshop porcelánu, kde si vlastně zkoušejí klienti různé techniky, i ty, které už se třeba nepoužívají, anebo ty, které třeba se používají už od dob staré Číny, třeba rýžový porcelán. Jo, máme tady další příklad toho, že tvořit něco rukama má smysl. A je tady člověk, který byl původně herec, a teď na Pragovce vyrábí masivní nábytek z recyklovaného nábytku. Je to Daniel Tuma. Dále tady máme zase jednu ukázku českého skla. Já tam vždycky hrozně ráda jezdím. Tohle to přímo je Jiří Pačínek, který vlastně hovoří o tom, že je to výzva den co den a sám se tam setkává s tím, že vlastně má nedostatek lidí, kteří by pokračovali v tomto krásném řemeslu a je vytížený na 200%, spolupracoval třeba i s Bořkem Šípkem. Ale i pro různý jakoby velký, zase nemůžeme říkat úplně ty jména, ale různý, marketing tady. I různý firmy prostě známý sklářský a dělá třeba i vlastně skláři český jsou všeobecně známí tím, že dělají i do luxusních vlastně jachet, třeba takový nějaký lustry a tak, nebo do luxusních hotelů v Dubaji a podobně takhle v tady těch státech. Dále, myslím si, že k tomuhle tématu tradice se nejvíce hodí tahle ta firma. Nevím, jestli si takhle pod tímto obrázkem vybavíte tu konkrétní. Je to Nanovo. Oprašují vlastně nějaké takové ty skvosty z dob minulých a prodávají je dál. Takže to si myslím, že je takový bod nakonec. Moje práce je hledání pokladů. Adam Karásek. Tak a dostali jsme se na náš poslední slide. Tada! Takže my bychom vám tady chtěli říct, abyste se nebáli založit si vlastní tradici, ať už bude jakkoliv bláznivá. Tady tato tradice je z roku 1933 z Tennessee, v jednom hotelu, kde každoročně se koná taková vycházka, kdy ten manažer hotelu vlastně vyvede kachny do fontány a pak zpátky. A je to strašná atrakce, chodí tam davy fanoušků a je to každý rok, takže prostě kreativitě se... Co? Každý den. Každý den, jo? Tak vidíte, my já tady jsem... máme ale vzdělané posluchače. No, tak to vidíte, tak to znáte. No, tak já jsem četla na těch internetech, ale jo, asi jo. Takže prostě kreativitě se meze nekladou a krásné tradiční Vánoce vám přejeme. Já jsem ještě chtěla mít takové slovo nakonec. Chtěla jsem vám jenom říct, že vlastně momentálně tady funguje spoustu labů, makerspaceů a ta kreativita klíčí všude kolem, takže vy si můžete opravdu začít vyrábět něco rukama. Je to mnohem jednodušší, než bylo dříve. A doufám, že se teda někde setkáme v nějakém tom zaprášeném prostoru v Monterkách a budeme něco vytvářet. Děkuji moc Creative Mornings a třeba na viděnou. Tak moc vám holky děkujeme, myslím, že to bylo fakt zajímavý a určitě teďka pro na vás budeme ještě mít nějaký dotazy. Je tady někdo, kdo by se hnedka chtěl zeptat hezky na mikrofon? Na nějakou tradici, na nějaké řemeslo, na nějaký workshop? Třeba kde nachází ten makerspace? Návodná otázka?
Mě by zajímalo, jestli vy osobně třeba ještě pořád si najdete čas na nějaký řemeslný věci, nebo třeba ve volném čase, jestli se věnujete taky nějakým z těch věcí, které sami ukazujete na těch workshopech. Určitě. Poslední dobu je teda toho času pořád míň a míň, ale já vždycky se ráda odprostím od nějakého toho počítače a zasednu si za stůl a něco vyrábím. Takže ať už je to nějaký šperk, porcelán, nebo třeba mám hrozně ráda soustruh. Já furt něco vyrábím. Tak tamhle vidím první dotaz. To je vlastně jenom doplňující otázka, jestli soustruh na dřevo nebo na kov. Radši mám ten na dřevo, ten kov je takový trošku ostřejší. Budete mít nějaké otázky přímo na mě, na mikrofon? Super. Jestli se bojíte, tak napište určitě na Slido, anebo jestli chcete, abychom to přečetli přesně my třeba. Mě by zajímalo, jestli když jste někde byli právě se podívat do té výroby, tak jestli i něco pro vás bylo překvapivé, nebo co vás zaujalo v nějaké z těch vlastně výroben. Děkuju. Jo, super dotaz. Nás právě vždycky zaujme něco a i tehdy, když tam chodíme jakoby po druhý, po třetí, tak nás vždycky něco jakoby inspiruje, ať už jsou to myšlenky těch samotných lidí, protože ty mistři mají prostě za sebou nějakou zkušenost, kterou předávají a je v tom často hodně moudrosti. A i ty designéři, kteří o tom přemýšlejí, o těch věcech, tak nám vždycky něco sdělejí zajímavého. Já jsem jenom chtěla říct, že tyhle ty lidi jsou často srdeční a dávají do toho úplně všechno. My jsme vlastně měli výlet právě do toho devota nábytku. Jelikož kluci zrovna byli na veletrhu, neměli na nás čas ve Frankfurtu, tak se s námi spojili aspoň přes Skype, takže jsme měli vlastně online přenos přímo z tohoto veletrhu, kde nám ukazovali svůj stánek. Což bylo hrozně vtipný, protože se prostě, oni tam mají takový mini kanclík, který je asi ve velikosti tohohle stolu, plochy, takže se nás tam, no možná tak dva tady stoly, takže se nás tam všech těch asi 12 nás bylo, nebo 15 na té prohlídce, narvalo, takhle jsme tam seděli. Ta žena, co tam jakoby byla, tak takhle držela ten noťas a my jsme mu mávali a oni byli tak strašně srdeční, bylo to fakt super. A vlastně bylo to možná ještě emotivnější, než kdyby tam s náma byli jako fyzicky. A tahle ta otázka je opravdu vyčerpávající, takže já ještě něco doplním. Mě vlastně vždycky hrozně inspiruje to, kam se to řemeslo posouvá. Díky tomu, že vlastně vidíte, jak se co vyrábí, tak vás napadá spousta věcí, co byste zrovna chtěli vytvořit. Takže vždycky je to pro mě obohacující a hrozně ráda na ty výlety jezdím. Ať už jako organizátor nebo účastník. Kdo byste ještě na něco zeptal? Nasleduje jedna otázka, a to je, proč Kuba nepřinesl cukroví. Kubo, proč jsi nepřinesl cukroví? Já jsem cukroví sesypal do krabičky a tu jsem nechal doma na stole. Stává se. Tak to vidíte. Já se zeptám do výroby, jaký nás čekají výlety teďka nejblíž? Tak to předám Kátě. No, díky. Tak teďko nejblíž máme vlastně především workshopy a plánujeme na jaro udělat výlet do Primek, takže kdo byste chtěl, tak se klidně přihlašte k odběru našeho newsletteru. Máme tam vlastně i workshop rytí skla, broušení, pískování a určitě budeme pořád dát i nějaké keramické. Mě by ještě zajímalo vlastně, jaký lidi k vám asi tak nejčastěji chodí na ty akce, vlastně jako jaký třeba věkově, nebo vlastně koho nejčastěji tam člověk potká, což tím chci se dostat třeba taky k tomu, kdyby to někdo chtěl dát jako dárek, třeba ten poukaz na ty workshopy, tak vlastně pro koho se ty dárky hodějí, jestli pro všechny, nebo jestli třeba na tom ujíždí babičky. A dědečkové. Ne, většina našich zákaznic jsou ženy.
A máme i výjimečně nějaké muže. Třeba teď na kurzu porcelánových dárků byl jeden muž a ten byl teda úplně skvělej, protože z něho úplně stršela energie a byl schopný jakoby zkoušet, bouchat, cvakat, všechno s tím porcelánem dělat. Takže vznikly úplně neuvěřitelný jakoby art pieces, což mě vlastně asi nejvíc jakoby na těch workshopech baví, tím, jak jsou vedený těma profesionálníma umělcema a designérama. Tak oni dokážou ty klienty navést tak, že to není jako výsledek klasických hobby, prostě kurzů, ale jsou to fakt jako takový art pieces. Já myslím, že by k tomu vlastně mohla něco říct Sandra, která s náma byla jak i na nějakém výletě, i na workshopu. Zdravíčko. Já jsem byla teď naposledy na kurzu výroby šperku, jak se to jmenuje přesně? Jo, výroba šperku s Eliškou Lhockou. S Eliškou Lhockou. A tam jsme byli dvě nebo tři ženy a jeden muž, a ten muž si tam vyráběl zásnubní prsten pro ženu, kterou chtěl žádat o ruku. A to mi přišlo hezky. A celkově mě ten kurz moc mile překvapil, trvalo to asi 5-6 hodin, což jsem vůbec nečekala, až to bude takhle dlouhý. A vlastně jsem zjistila, že to vůbec není tak těžký si vyrobit něco hezkého ze stříbra, co pak bude člověk rád nosit. Jako třeba tenhle prsten, co mám tady na prstě, tak ten jsem si vyrobila sama. Můžeš ho zkusit poslat, no. Tak zájemcům po přednášce ráda ukážu. Jsme v Česku, že jo? Já jsem jenom ještě chtěla doplnit, že vlastně ty naše výlety jsou opravdu vlastně dodílen, kam se normálně třeba ani nedostanete, takže jsou opravdu takový real a dost často vlastně je tam přátelská atmosféra až taková, že na tom dalším se třeba setkáme s celou rodinou. Takže jsme opravdu měli i výlet, kde se seznamovaly dvě rodiny. Jo, takže odpověď na původní otázku, jestli a pro koho jsou vhodný, třeba kdybyste ještě scháněli nějaký last minute dárek, tak ty naše poukazy jsou vhodný především pro dámy ve věku zhruba tak 20 až nějakých 55 let. To je vlastně naše největší cílovka, ale jako meze se kreativitě nekladou, takže když budete mít kreativní babičku nebo dědečka, tak ho rádi taky přivítáme. Ano, kreativitě se meze nekladou, ale třeba výlet do výroby aut je vyloženě pro muže. I když já jsem se tam dozvěděla taky hodně informací. Já jsem třeba jim vůbec nerozuměla celou dobu. Děkujeme. A objevil se nám dotaz na slajdu. Inspirujete svou marketingovou činnost zkušenostmi z výroby? Řekla bych, že je to spíš jako naopak, ale dost často vlastně ta kreativita a nějaký ten přístup, co se týče třeba těch ředitelů různých firem, je opravdu inspirativní, takže ano, dá se to tak říct. Ještě někdo má? Výborně. Děkuji, dobré ráno. Já bych se chtěla zeptat, když váš projekt je zaměřen na to, že vlastně berete lidi do výroby, proto abyste zachovali tradici, aby se dál rozvíjela. Je někdo z těch lidí, kteří s vámi jezdí, někdo z nich, od koho máte zpětnou vazbu, že by zanechal své práce u počítače a otevřel si svoji vlastní výrobu a začal dělat rukama a prodávat? Máte takovou zpětnou vazbu? Vlastně je to spíš tak, že za námi často chodí lidi a jezdí s námi pak na ty výlety, kteří už třeba něco tvoří a chtějí se obohatit vlastně o nějaký další obor nebo chtějí navázat kontakty. Takže s námi jezdí i interiéroví designéři, kteří často rádi třeba navštíví tu dílnu nábytku a mají tam nějaké kontakty. Takže v tomhle stylu ano, že bych měla úplně nějaký takový ten... Že by někdo jako vyloženě po tom našem výletu začal podnikat, to asi úplně ne. Měl k tomu už nějaké předpoklady z dřívějška. Já teda už koukám po věcičkách na šperčíčky, pracovní úřad, já koukám, jak to funguje. Dozvíte se tam opravdu všechno od A do Z, takže je to samozřejmě možné. Takže tady máme jeden zářný příklad. Ne, občas za náma chodí lidi, klienti, kteří právě mají nějakou takovouhle touhu, ale ještě vlastně neví, jak do toho. Tak a zrovna u toho porcelánu se to právě stalo, že tam nějaká klientka jakoby chtěla se prostě dozvědět víc o tom a tak přišla za náma, my jsme jí udělali tady ten kurz, ale upřímně nevím, jak to dál pokračovalo, ale myslím si, že se jí to furt v hlavě jakoby vyvíjí a že to je někdy trošku delší proces, než jenom na jeden výlet nebo na jeden workshop.
ale naši klienti se nám jako často vracejí, takže já věřím, že až tady budeme třeba za 10 let stát, tak budeme mít tady za sebou třeba několik absolventů, kteří už teď konce místo počítače živějí rukama. Děkujeme za dotaz. Nějaký další? Já měl ještě dotaz, jestli jsem třeba něco nezaspal. Jestli pracujete jako s mládeží v rámci jako svého projektu, občas třeba, jestli neděláte nějaký výlet jako i s lidma ze základky, nebo jim tam třeba jdete něco předníst, abyste se je předpřipravili na to, aby třeba se do toho jako řemesla jako pustili po základce? My jsme jako nad tím hodně uvažovali, protože samozřejmě ale pak bohužel to není možný z těch důvodů, že ty lidi nejsou ukázněný. A často prostě je to tak, prostě do těch výrob oni nás pouštějí s tím, že musíme být hodně, vlastně jdeme opravdu k otevřeným brusům a k takovým věcem a my bychom si to jako nelajzli úplně tam vypustit partu puberťáků. A hlavně bys to nelajzli teda ani často ty ředitelé těch výrobních firm vůbec tam takhle jakoby skupiny takhle pouštět na to. Oni mají ty dny otevřených dveří, kdy tam berou školy a mají to nějak jakoby zajištěný prostě sekuritácky. Ty naše výlety vlastně jsou i pro omezený počet osob, většinou je to třeba kolem 10 a to právě je kvůli tomu, že nějaké omezení ta dílna samozřejmě má prostorové a my se tam opravdu dozvíme od toho třeba ředitele firmy už takové informace, které třeba ty žáky základních škol ani nezajímají, když to takhle řeknu. Ale každopádně si myslím, že je dobré rozvíjet už takhle jako od mládí tuhletu tendenci. My právě jdeme jakoby tou opačnou, že se snažíme ovlivňovat ty dospělí, aby působili na ty své děti. Ještě tady... Vyřídíme dál. Ještě tady máme dvě otázky ze slajda, který přečtu. A pokud byste ale ještě nějakou měli, tak ji tam klidně dopište a my se když tak postaráme o to, aby se k vám ta odpověď ještě zpětně dostala, třeba v newsletteru. Začnu tou snad kratší, přeložím ji ze slovenštiny, protože to před váma nebudu číst slovensky. Když vám na exkurze chodí hlavně ženy, nebylo by lepší dávat poukazy jako dárek single mužům? Mohla by to být celkem dobrá seznamka, ano. A pak poslední otázka, jak můžeme podporovat malé české firmy, kromě kupování produktů samozřejmě? Tohle to je docela, si myslím, že ta poslední věta je nejdůležitější, kupování těch českých produktů. Nevím, jak ještě je podpořit, možná, že šířit to jejich dobré jméno dál. Pardon? No, právě o té IKEA jsem chtěla trošku jakoby mluvit, protože často běžný člověk, a je to úplně jasný, není schopný rozlišit kvalitu prostě talíře z IKEA a talíře prostě z porcelánky, nebo jakoby skleničky z IKEA a skleničky, která je třeba vyfouknutá ručně, protože nevědí, že třeba sklenička, která je vyfouknutá ručně, tak tam nemá jakoby po straně šef a nikdy si toho nevšímá, takže vlastně pro ně to nemá nějaký význam. Takže prostě jim to říkat. Říkat jim, helejte se, koukejte, tady to je speciální. Já jsem ještě chtěla říct, že samozřejmě IKEA má skvělé ceny, válcuje nás tím, ale spousta firem, jako třeba Crystalex, je často jako srovnatelná. Takže někdy se stačí jenom koukat kolem sebe a vyhledávat vlastně tyhle ty kvalitnější věci někde jinde. No, a když už jsme u té IKEA, tak ještě jedna taková zákulisní, jakoby spousta těch českých výroben a továren si vlastně vykrývá výrobu tím, že dělají pro IKEA. Za vlastně úplně jakoby náklady jenom toho, že se jim prostě ta linka točí v podstatě. Takže na tom ta IKEA potom vydělává, že? A to, co se vyrábí tady v Čechách pro IKEA, tak to samozřejmě se neprodává u nás, ale třeba až ve Francii. K nám chodí věci například z Makedonie. A tak dále. No, tak to je asi všechno za nás, ne? Tak my děkujeme Kateřině a Lence.